Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Kalas. Tomáš Kalas, mladá naděje tady klubu Chelsea. Kolik je vám teď let, Tomáši? 20. 20. Já teda ještě než začneme ten koncert. Ještě než začneme ten koncert, tak jsem vám tady chtěl předat. Jo, to jste hodný. Můj dres, když tak to je váš můžete, dres. Můžete s tím, když tak utírat zeme nebo něco. Krásný, děkuju. No a vy jste tady teďko, děkuju moc krát. Není za co. Vy jste tady teďko jak dlouho? Teďka momentálně 3/4 roku v kuse, ale vlastně v Chelsea 3 roky, no. V Chelsea 3 roky a jsem jste šel Solomouce, nebo co? Ano. Solomouce. No a oni tam s váma dělají to, že vás nenechají hrát pořád, co? Ne, já tohle to u toho fotbalu vůbec nechápu. No, to já taky ne. No, oni vás koupili asi za 5 milionů liber, že jo? Mhm. A pak prostě vás tam nechají sedět a pak teďko nedávno vás nechali chvíli hrát, ne? No, 28 vteřin, no. No to by se dalo říct takový to zaplať pambu za ně. A vy jste obránce, že jo? No. A to jako mají dost obránců nebo co? Nebo tak když vás teda tam nepotřebují, tak proč vás nenechají hrát jinde? Já jsem četl, že oni nechtějí, abyste hráli jinde. Oni nemají hodně obránců, ale mají málo obránců, ale dobrých. No dobře, takže... ale proč vás nenechají hrát jinde? Nebo proč vás nenechají přestoupit někam? To je bohužel otázka pro někoho jiného. Já tomu nerozumím. Já jsem chtěl taky odejít. No. Ale bylo mi to zakázáno, měl jsem pár nabídek, že no. Se mohlo odejít aspoň třeba na půl roku nebo na rok, no. Prostě na hostování, ale byl jsem teda vzat za hodně důležitého člena kádru. No. A přeci jenom na tu lavku potřebujete někoho, nebo na tribunu, že jo? Tak. Ja, oni si na vás zvykli na té lavičce a chtějí vás tam jít. No nejdřív na tribuně, pak teda už, na tribuně. Už jsem povýšil. No. Teď už jste na lavičce, no. Čili kousek od trávníku už. No. No ne, ale ten Mourinho nebo kdo, že jo, to je tam ten novej, ten řekl, že vůbec nepřichází v úvahu, že by vás někam pustili. No, bohužel, no. A vy za ním třeba můžete jít a říct, o co ti jde, jako, nebo... No, kéž by to tak šlo, no, já už bych tam byl asi víckrát, ale... Ne, a vy nemůžete vůbec o tom se bavit, nebo jako, zeptat se tak nenápadně můžu, třeba. No, ale on to dokázal něco víc než já teda, to něco víc než já, tak jako nějaký ten respekt k němu. Než aby ho tam seřval jako... Ne seřval, tam... myslel jako přátelsky za ním zajít a říct, hele Mourinho, pojď si říct, co bude v příštím roce. Co ty třeba chystáš, já bych ti řekl, co já chystám. To nejde? Tak on za mnou na začátku sezóny přišel, že odehraju 15 až 20 zápasů. No. To už asi nestihnu, ale... Ale tak jsem mu teda věřil, pak jsem si zlomil nohu. Jo, to je pravda, vy jste si taky zlomil. Proč si lámete nohu? Protože jsem chtěl zabránit balonu, aby nešel do brány, no, ale bohužel mi spoluhráč přerazil nohu i s balonem, no. No, ale gol nebyl. Nebyl. Ale počkejte, řekněte mi, a vy teda musíte trénovat. No, aspoň něco. No ne, všecko být připravené jako kdykoliv. A to a vždycky čekáte na lavice a když dostanete pokyn, tak další zápas, další a také to můžou udělat s váma jak dlouho teda? No, dokonce mýho kontraktu, no, takže... A ten je dokdy? 2017. 2000. Čili byste mohl napsat Roman na lavičce? Ano, to je něco podobného, no. No ne, ale tak oni vědí, proč si vás vybrali, že jo? Tak o toho jsou potom ještě agenti, kteří mě můžou dostat někam jinam, jednat s tím klubem místo mě, aby to bylo trošku důstojnější a... No ta cena 5 300 000, jaká to je cena? To je dobrá cena, ne? Liber. Tož teď už asi nebude tak vysoká. To je jedno, no ale za to vás kupovali, ne? Kupovali, no. No. A vy jste tady s partnerkou, že jo, nebo s manželkou? S partnerkou. Partnerkou. No, 20, že jo. Jste šťastný, předpokládám, dneska máme. Tady máme takový večírek šťastný dneska. Slyšel jsem.
až to nudí chvílema, ale protože už to přesahuje i kontinenty, ta láska, ale... Čili vy jste taky šťastný. No tak zase na druhou stranu máte dost času pro sebe, ne? No. Máme, no, tak odpoledne volný, někdy i dopoledne. No a pak už bývá jenom noc, že jo? To ano, no. No, vy jste teda pořád v přípravě a pořád se čeká, ale třeba, že by vám řekli, na půl roku jdete hrát někam, to se nedá vyjednat. To už jsme zkoušeli v tom lednu, no, ale... Nedovolili. Nějak se to nevyvedlo, no, tak jenom trénuji, já jsem takový tréninkový hráč do počtu, když potřebujete kůžel někam postavit, tak můžete postavit mě. Jo, takže řeknou, Tome, postav se tam. Někdo chybí náhodou na levým obránci, tak půjdu hrát levý obránce. A teďko teda, jak jste hrál těch 28 vteřin, tak... Já jsem se nedotkl balonu, takže nedrží se ani, že jsem hrál. A kdy to bylo? To není tak dlouho, ne? No, teďka proti komu to bylo? V Lize mistrů. V Lize mistrů, Galatasaray, no. A co se stalo, že vás najednou postavili? Potřebovali jsme zdržovat čas, no. Jo. Jsem tam obej já? Kde kdo? Čili tam šlo o čas, vy jste nastoupil 28 a konec zápasu. Ano, spotil jsem se víc při rozcvičce, než při tom, co jsem tam předvedl. No takhle třeba je to takový první příslip, ne? No ten už byl před půl rokem proti Arsenalu. Proti tam Arsenalu. Jsem nastoupil na celou minutu. No takže vy už začínáte být rozehrány. A proti Arsenalu minutu? Ano, ano. Zase jste potřebovali protáhnout čas? Tak nějak, v 91. minutě, no. Jo, čili vy chodíte po zápase vlastně na to. No ale tak s tím se něco musí dělat, ne? Asi se udělá, asi no, se na, udělá. Na konci sezóny, jo. Když jste přišel se, to musel být docela šok, ne, z toho Olomouce? No, to jsem byl ještě děťátko, teda neříkám, že jsem dospělej, ale jsem byl ještě děťátko, tak... 17 teda vám bylo? No. Jo? Ani ne? Nebo jo? No, asi no, jestli vám 20, tak vám tuto by bylo 17. Ale... Tak jo, no. Jo? No a oni vás vzali hned do přípravy a do průpravy a do... No, tak já jsem přišel na první trénink, ten byl s Ačkem, to já jsem tam paběrkoval mezi Ačkem a Bčkem, víc jsem teda odehrál, já jsem hrál jenom za Bčko, ale trénoval jsem i s Ačkem, takže mi to pomohlo jakoby z toho dětského fotbalu se do toho dospělýho a pak jsem teda odešel na hostování do Holandska. Pak jste hostoval v Holandsku, tam jste byl nějakou dobu, že? Dva roky, no. Rok, vrátil jsem se do Anglie a zas rok. No tak by vás zase mohli pustit do Holandska, ne? No, já bych třeba do Německa. Nebo do Německa. A chodí za váma z nějakých jiných klubů, nebo agent říká vám, že by někdo měl zájem? No, tak většinou teda až v přestupových termínech se to řeší. Ale teďka vlastně, když bych měl nastoupit někde už od začátku přípravy, tak by se to mělo řešit v průběhu tady té sezóny. No dobře, ale když jste hrál v Holandsku, tak vás aspoň v Holandsku viděli, jak hrajete fotbal, že jo? A teď, když nikde nehrajete, tak jak vás může někdo chtít, když neví, jak hrajete? Tak se musí podívat na to, jak jsem hrál před rokem. Já vy mu pošlete DVDčko, ať se mrkne. Jako... Tak nějak. Jo. To je divný, ne? No, tak potom oni se můžou přijet podívat na trénink, ale ten jim asi moc nic neřekne. No a to je vás tam víc takovej? No já, no. No, jestli tam nechají takhle si víc hráčů? Ne, tak on je tam potom ještě jeden takový, ten, co je za mnou, nás je jakoby 20 no. na normální zápasy a 18 na Ligu mistrů. No. Já jsem vlastně 19. z těch 20 na Ligu a 17. z těch 18 na Ligu mistrů. Takže je tam ještě jeden za mnou. Ještě ale, jeden. Ale to je 95, ten je ještě o dva roky mladší než já, tak... Ten si to ještě užívá. Jo, ten lítá ještě s barevným balónem pod voze. Když má chvíli volno, tak tam lítá s barevným balónem, ne? No. No a tak ono nejste první, komu se tohle stalo, že jo? No, ani poslední. Ani poslední. A jak vy si to vysvětlujete? Oni je nakoupí, pak je nepotřebují, chce počká. A no, tak ono je to tam hodně kvůli těm penězům, no, protože oni skoupí celkem dost hráčů, kteří se jim líbí, nebo no. kteří je zaujali. No a pak je zkouší zařadit do A-mužstva, no a málo kdo se ujme, no. Protože když se podíváte na to, kdo je tam třeba od juniorky nebo od mládeže, tak tam je jenom John Terry, nikdo jiný. Můj oblíbený Terry. A nebo vlastně
oni si kupují hotový hráče. Na kolik od nich nakoupí takhle za ten jeden nákup? Já nevím, no, tak oni si kupují teda mladý hráče, který potom pustí do akademie. Možná nebo taky tak. Kupují, aby někdo neměl, aby neměl dobrý ano, hráče, že? To je taky jedna ze strategií. Jo, opravdu, to je ale pěkný svinstvo teda. Tak to je potom ještě na tom hráči, jestli s tím bude souhlasit, že se zakoupí třeba v Chelsea, když by mohl hrát v nějakým slabším klubu a odehrát víc zápasů. Do roku 2017 a nabídne vám to Chelsea, tak jste rád, že jste rád, že jo? Ano. Pak to podepíšete šťastně? Tak já jsem to hlavně podepsal kvůli tomu, aby mi pomohli k tomu dospělému fotbalu. K tomu dospělému fotbalu. No a tak oni vás jako platí dobře, ne? Aha. A jsem byl vynervovaný. Tak. Takže nedá se říct, že to je tak jako promarněný čas. Na český poměry dobře, ano. Na český poměry dobře. No to jste mě uklidnil dvakrát. No a když to teda vyjde, tak vy byste se přestěhoval, a kdyby to náhodou nevyšlo, tak... Musí to vyjít. Musí to vyjít. A pardon, ta partnerka, to je Češka? Ano. Jo. Jste sem přišli spolu takhle? Ano. S Olomouce taky? Kousek od Olomouce. Kousek, ano. Ona je doma, ne? Tady. Tady je. Je, tady je. Tady je. A kde je? Ve třetí řadě, před Kenim. Aha. Před Kenny, tam. Dobrý večer. No to je večírek super štěstí dneska tady. Aha. Jste šťastná tady? Já to čekám. Tady to dneska jinak nebude. A kdo je podle vás největší jako fotbalista teď v Chelsea? V Chelsea? Mezi obránci Gary Cahill. Mezi obránci? Mhm. A tak všemi. Celkově jeden Hazard. Jo. A tak ten se těžko dá překonat v čemkoliv. A také když ho pozorujete třeba zblízka nebo to, tak co si tak říkáte? Co si tak říkáte? No teď už nic, no ze začátku to byl takový... Něco jako, že spadlo z jiný planety, no. Ale... No a jestli člověk pozoruje třeba, jak běhá, nebo jaký má boty, nebo... Tak já už jsem si na něho zvykl, takže... No, teď už vám je jedno, jako. Ne jedno, ale jsme zvyklí na sebe, no. Takže jako ani jeden druhý ho neobdivuje v ničem a... Tak Tomáši, aby on vás obdivoval, by muselo být jako... Leda v tom, že to takhle dobře vydržíte s nervama. No. Ale, čili vy vlastně začínáte být nervózní, když se zápas chýlí ke konci, že jo? Že bych tam mohl jít za blbce třeba. Jestli vás postavějí zase. A ještě tam nesmíte vletět rychle, to byste pokazil. No, pomalinku, ne? Nemusíte pomalinku. Čili zavazujete, ano, ano. Jo, děláte. Hele, řekněte jim, jak to klidně skočil někdy za vás. Já bych to měl protáhnout na 3/4 hodiny, teda. Pokud to zaplatí, pochopitelně. To oni jo, to je důležitá pozice taková. Jo, no, takový zdržovák no. Jako jo. A proč na to vůbec potřebuji fotbalistu? Co by tam mohl být nějaký lempl, který se tva dojde na čáru? Třeba mě nepovažují za fotbalistu. Co? Třeba mě nepovažují za fotbalistu. Ne, to ne. To ne. A jakýmhle ten talent jednou máte, tak to je... Přednost proti všem ostatním, to by bylo, abyste to nezúžitkoval. A v Česku byste nechtěl hrát? O co nejpozději. Tomáš Kalas! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď v divadle Archa už, anebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.